Město Sokolov začalo nabízet zájemcům nad 60 let bydlení v objektu Zdraposo, pracovně nyní zvaném Florida. A chystají se dny otevřených dveří. Aby se případní nájemníci mohli jít na ty byty podívat. Počítáme, že dva měsíce bude taková ta možnost prohlédnout si, zvážit, jestli takový byt by chtěli a pak bude možnost vlastně do 30.11. podat žádosti o byt. Bude to probíhat formou vlastně, formou nabídky, což znamená, že nejvyšší nabídka vlastně uspěje a ten člověk ten byt získá. Začínáme na ceně 95 korun za metr čtvereční s tím, že před zahrádky a sklepy budou za 3 koruny jednotná cena, 3 koruny za metr čtvereční. V bezbariérovém objektu se nachází 17 rekonstruovaných bytů. Cílová skupina vlastně budoucích nájemníků je 60+. Plus. A je to z toho důvodu, že jsou to malometrážní byty, ale co je ještě důležitější, je tam bezbariérový přístup, kdykoliv se člověk dostane domů, ať bude na tom zdravotně jakkoliv. K bytům v přízemí přináleží zahrádky a sklepy, byty v podlaží mají balkony. V objektu budou i nebytové prostory. Měly by tam být určitě ordinace lékaře, měly, měly, máme v plánu, aby tam byla taková kavárna, cukrárna, bude to zřejmě provozovat Sokolovská chráněná dílna. Takže teď hledáme i dotační titul. Rádi bychom se dostali do, do nějakého dotačního titulu, aby jsme mohli e, vlastně zařídit tu pekárničku, cukrárničku, něco takového. Náklady na celkovou rekonstrukci objektu, včetně vybudování bytů, vyšly město na 33 milionů korun. V dalším křídle objektu se nachází chráněné dílny a město zvažuje přeměnu i této části na nájemní bydlení.